Je to skvělý způsob, prostě jak zapomenout na všechny strasti světa a najít prostě v rychlým způsobem štěstí. Je to prostě jako droga, no. Jako když si člověk jako něco šlehne, dá pod jazyk a to. Takže tohle je pro mě motorka. Přátelé, kamarádi, vítám vás u dalšího dílu našich motoplků. Jsme ve Zlínské prodejně. No a vy už jste si přečetli samozřejmě na názvu dílu, že tady s náma Petr Malásek. Petr, ahoj. Ahoj, vítám tě. Jsem moc rád, že jsi za náma přijel do Zlína. No, je to čest pro mě. To je čest pro nás v prvé řadě. Děkuju moc, že jsi přijel. Peťa jezdí teďka koncertní turné s Lucií Bílou a dohodli jsme se, že když pojede z Ostravy do Olomouce, tak to vezme přes Zlín. Jsem za to moc rád. Já taky tady vždycky mám rád být v hračkářství jakýhokoliv druhu a tohle je hračkářství. Tohle je pro tebe hračkářství, tak to rád slyším. Nevím, jak vy, přátelé, ale pro mě bylo veliké překvapení, když jsem zjistil, že Petr Malásek je motorkář, protože ho mám zařazeného úplně jinak. Prostě vidím ho za tím klavírem, vidím ho prostě v takové té atmosféře té romantiky a to je takové té komorní hudby, nebo vážné, nebo já nevím, jaké hudby. A on je motorkář. A on je velký motorkář a budeme si o tom povídat. Tak si uvařte kafe, sedněte a poslouchejte. Já myslím, že to bude zajímavý. Budu se snažit. Peťo, ještě jednou tě vítám a řekni mi, jak to teda je vlastně ten kontrast, že komu jsem to řekl. Jo, budeme se bavit s Petrem Maláskem, tak jsem trošku jako machroval, protože mám z toho jako radost, že jsi velice známý a sympatický člověk, všichni tě mají rádi a všichni říkali, ty vole, počkej, Malásek jezdí na motorce, to není možný. Jako. No, takhle, otázka je, co je to motorkář? Já samozřejmě nejsem takový ten motorkář, který se oblíkne do kůže a je to jeho životní styl a obráží srazy a to. Já jsem takový jako spíš vlk samotář. Vlastně motorka pro mě vznikla na ose. Vždycky jsem strašně rád jezdil, jako poznával nový místa. Tak než jsem chodil pěšky jako dítě, nebo jako úplně mladý, pak jsem měl kolo a na tom kole jsem se pouštěl do širšího okolí, ale ten rádius byl tak do těch 50 kilometrů a ta motorka logicky přišla, kdy se mi ten rádius ještě zvětší. Mě jakoby nebaví jezdit samozřejmě po dálnici, nebaví mě jezdit po nějakých cestách, který znám. Baví mě vždycky někam odbočit a nevědět, kde vyjedu. A jakoby ta cesta je pro mě a to poznávání a ta vůně, tak takový já jsem motorkář. Samozřejmě jakoby největší nepřítel je čas. Takže kdyby bylo toho času víc, tak toho najedu víc, ale i tak se snažím jednou za rok si udělat, jako vyšetřit třeba, já nevím, 4-5 dní na nějaký větší výlet a zbytek tak kolem komína, nebo mám takový místa třeba v Rakousku, kam se rád vracím, pokaždý se snažím jako jinou cestou tam dojet. To je třeba Wachau, kde se prodává víno fantasticky a vždycky tam někudy dojedu. Do kufru, do topcaseu naložím 6 lahví, víc se tam nevejde a zase opatrně s těma lahvema jedu nějakou jinou cestou domů. Takže takovýhle já jsem motorkář. No řekl bych motorkář, který si to užívá, má z toho radost. Velice, no. Tak to je nejlepší možná verze motorkáře, ne? Velice. Já jsem se skamarádil, nebo měl jsem to štěstí se skamarádit s takovýma dobrýma zrcařema motorkářskýma. Jednak je to Tomáš Kocanda z Turateku. A v té době ještě tam dělal Milda Holý. To byl takovej kluk, který tam jednak prodával a jednak ved i enduro školu. A to mě začalo strašně bavit. Já jsem v té době měl jsem GSO, ale 8 kilo, neměl jsem 12. A tak jsem na to obul špunty a začali jsme s Mildou Holým jezdit jako a trénovat enduro a takovou jako tu formu cross country rally. Kluci z Turateku jednou za rok dělali jaký motosrazy, vždycky tam nějaká ta rally byla jako na čas a na závod. A mi se dokonce povedlo jako několikrát to vyhrát. Jo. Což mě jako vždycky udivilo samotného, protože jednak jsem se na to necítil. Tam vždycky přijeli kluci perfektní s tankvakama v puse hadičku a ještě byli ošlehaný bahnem. A to, jak z Dakaru byli přijeli. Přesně, jo. Tak a byli jako strašně... To a my... Já to přikládám tomu, že celý život jezdíme, teď jsou navigace, to je jako jiná věc, ale já jsem celý život, kdy ty navigace nebyly, vždycky přijel do nějakého města a musel jsem se okamžitě zorientovat a najít kulturák nebo divadlo nebo tak.
A to je taková, to už vypěstuje v člověku jako instinkt, že už někam vyjede a hned jako ví, kudy směrem je centrum a kudy se dát. A myslím, že tohle mě pomáhalo v té rally. A to byla jako jediná věc. Ano. Že tak člověk, protože má jako slepou mapu, a tak už asi ví, kudy jet. No. Tak to, takový to mě vždycky potěšilo, že mi pak zavolali. Já jsem většinou měl večer pak koncert, tak už jsem nebyl na vyhlášení a oni mi zavolali, hele, ty jsi to zase vyhrál. tak to bylo vtipný. No. Ale takový jsem motorkář. No. Tak já bych řekl, že jako klobouk dolů, ale pojďme na ty začátky. Ty jsi říkal, že jsi jezdil na kole, pak jsi měl motorku. Kde jsi jezdil na tom kole? Odkud ty seš původem? Já jsem z Prahy, ale měli jsme kousek od Prahy, asi 30 kilometrů jihovýchodním směrem, tam jsem vyrost, protože my jsme původně neměli v Praze byt, a takže tam jsem měl babičku a dědu a bydlel jsem tam. A tam jsou vlastně všechny ty začátky s původně se starým favoritem, že jo, který naši někde sehnali, pak jsem měl už jako svýho novýho. A to kolo, to patřilo úplně neodmyslitelně prostě ke klukovský výbavě. A hlavně ta péče o něj, ten servis, jsme na tom něco vylepšovali, to, že se sundali blatníky, to bylo hned první, že? Dělali jste si toho cvrka takového, aby to To jsem neměl, ale a to byla doba, jako mě, už docela dost let, jo. Takže to byla doba, kdy ještě byly dynama. Jasně. Takový ty přikládací. Všechno si to pamatuju, to, nebo já jsem o dva roky starší jak ty, podle Wikipedie, takže vím přesně, o čem mluvíš. Takže to bylo, a vlastně to kolo patřilo, prostě to byla součást osobnosti, no. Ale mě jako čím dál častěji zbavilo si dělat na tom kole vejlety, ale protože jsem poměrně jako vlk samotář, tak jsem vždycky se sebral a jel jsem třeba na celý den. Kam jsem dojel a pak jsem zase někudy jel zpátky, přijel jsem úplně vyřízený, ale postupem času jsem dával takových těch 60 kilometrů třeba, což dávám i dneska i víc, jo. Na kole, protože já strašně pořád jezdím na kole a snažím se, když to nevypadá, teď po tom turné je nejhorší, ne? Na to, protože furt člověk sedí, že někde. No a vždycky jsem toužil po fichtlu, že? Ale tím, že naši byli docela v tomhle jako nekompromisní, že se báli, tak jsem nikdy jako toho fichtla nedostal, ani jsem si ho neměl možnost koupit. Až to už mi bylo dost a můj brácha si koupil, mám o 8 let mladšího bráchu, a koupil si Yamaha Tricker, což je, to byla taková, jako bylo to vypadá jako horský kolo, byla to motorka. Mimochodem je taková motorkářka, taková cestovatelka, taková maličká holka, Gavliková, myslím se jmenuje, Veronika, a ta na tom no. Projela, Veronika, ta na tom projela svůj první vejlet, jela někam do Gruzie a to projela tady na tomhle Trickerovi, takže to byla fantastická motorka. A já jsem si ji vždycky od toho bráchy půjčoval a najednou jsem zjišťoval, že jsem šťastný, že najednou to je to, co potřebuji, prostě jet a nemít vůbec žádné hranice a nebejt omezený tím asfaltem hlavně, jako že můžu zajet do lesa a tam tady se projet. Takže to je vlastně jakoby moje pojetí, pro mě je to svoboda, motorka je pro mě svoboda. No, takže si jezdil na té bráchové Yamaze a potom jako si říkal... No a tam jsem si udělal papír, jo? Že? Takže jo? Jsem si říkal, to je, abych si to nějak legalizoval, to je, pořád jsem trnul, aby mě někde nechytli. Tak jsem si udělal papíry a koupil jsem si tenkrát BMW, Gčko, to bylo taky cross country, taky taková prostě 6 kilo, jako skvělá motorka, která neměla v podstatě vůbec žádnou spotřebu a jezdila mi nějakou nádrž asi na 10 litrů jenom, nebo ne, ani na 5 možná, takhle pod sedlem a na tý jsem toho najezdil strašně moc. A taky zase, jako znám lidi, co na tom projeli Alpy na téhle motorce a to byl ještě strašně byl pořád, dobrý stroj. To si byl ještě pořád i jako v zajetí rodičů a jejich tak zajetí, nebo... tak táta už nežil, ale máma, jo, tam měla pořád strach jako hrozný o mě. A to, tak jsem vždycky takhle, spíš jsem jezdil tajně, jako aby to nikdo nevěděl, ale byl to pro mě svátek, jako mít volný den a sednout ráno na motorku a jet třeba ne, do Krkonoš a tam si jezdit. Ale úplně ti září oči, já to vidím. Jako, no, fakt ale fakt to opravdu tak bylo, jako, no. Vyzařuje velká radost. No a teď já pořád jsem pošilhával po těch GSech, no, tak pak jsem říkal, no tak to bylo docela drahý, ta dvanáctka, neměl jsem jako tolik peněz, ale pak se objevila někde 8 kilo a to bylo, to říkal, to je přesně pro mě, to není to tak silný, není to takový mastodont strašný.
No a tak jsem si ji pořídil. To bylo kdy zhruba? No to je tak jako třeba 2000 třeba, bych řekl asi. Jaký 20 let, 22 ano. Plus minus. No a na tý jsem teda toho projel spoustu, pak jsem měl vždycky jako rituál. Naši jezdili do Chorvatska, tak já vždycky jsem ráno sedl na motorku a večer jsem byl tam, což je asi necelých 1200 kilometrů, ale to bylo po dálnici. No a pak to byla ta méně příjemná část cesty a ta více příjemná byla, že jsem tam s nima si dal večeři a jeden den strávil u moře. A pak jsem jel, prostě jsem si dělal takový jako výlety, buď jsem jel přes Rumunsko, jako Srbsko, no tam prostě jsem si takhle tam projížděl. Jako poprskovitý výjezdy, jenom. Ne, jako, domů, ne? Potom jsem jel. Jo, takhle, jako cesta zpátky. Cesta zpátky. Jo. Ale už to nebyla dálnice, už jsem si zakázal, anebo už nebylo proč, ale a vždycky jsem někde přespal, jako většinou nějakým penzionu, to zase jako úplný zálesák jsem nebyl, že bych vozil stan. Ale tak to byl pro mě takový jako součást léta. A to mimochodem teda dělám do dneška. Vždycky, když naši tam odjedou, ta žena se synem, tak jedu za nima na motorce. Letos taky jsem to udělal, ale to jsem si projel Bosnu, což bylo úplně skvělý. To jsem vždycky toužil. Ty cestou, necestou, prostě si prokřižovat Bosnu, Hercegovinu a stálo to za to, je to tam nádherné. Počkej, takže ty máš samanželku Danu Moravkovou. Žena je herečka Dana Moravková. A takže vy, když máte dovolenou, tak prostě ona ví, že to odřídí ano. Tam i zpátky. Ne, ona, oni tam letí letadlem. Takhle. A ty tam přijeli za to je takový, oni tam jezdili ještě s mojí tkyní, s její maminkou a vždycky to měli takový jako pobyt a já jsem za nima tam vždycky přijel na motorce. Jo. Já jsem, to bylo tak schválně vymyšlený, abych měl ten důvod. Jo. Jasný. A takhle pak vždycky ta cesta zpátky pro mě byl ten hlavní tahák téhle cesty. To jsi užíval. No, užívám si to pořád. No a z té osmistovky pak už jsi šel na to velký GSO? To už jsem šel na velký GSO. Přehnal jsem taky, nekupoval jsem teda nový, koupil jsem si bazarový. Jedno z posledních vzduchem chlazených strojů a jsem s ním úplně nadšený a neměnil bych. Nenajedu, nemám ty nájezdy takový, jak bych si představoval, ale mám na něj teď nějakých jako necelých 70 tisíc najeto, což ještě na to GSO není tak strašně moc. Tak si myslím, že mi do té stovky krásně vydrží a mám ho rád, dávám mu pravidelnou údržbu, teda mám taky takový jako zase kamarády, který se o to starají, Honza Žlábek, to určitě znáš, jo. Tak vždycky zavolám a dovezu mu to tam, on má svoji dílničku a tak mi to tam dají dokupy a zase celou sezónu jezdím. No a jestliž třeba byl tady Honza Toužimský, ten jezdí po koncertech, že jo, z jednoho na druhý, to ty asi nemůžeš. Já bohužel nejezdím, ale to je zase jako spíš důvod jako můj osobní, protože já když jenom na motorce, mě prostě stuhnou ruce a pak se mi strašně blbě hraje na piano. Tak jsem tak odkázaný si ty výlety dělat ve dny, kdy nehrajeme. Kdy prostě nehraješ, jasně. Abych to stihnul rozhejbat a tak. No. A znamená to, že si klidně sedneš, že třeba doma je víkend, máš volno někdy a jedeš se projet třeba kolem jo. Prahy nebo na Slapy, jenom na kafe tak, nebo jo, tak. Přesně tak. Jedu na kafe, ne, a vždycky to, tak když už člověk obleče ty hadry a věnuje tomu tu péči, no tak je jako škoda jet na 100 kilometrů. Je potřeba to využít. Je potřeba to využít, tak se vždycky snažím aspoň tak jako, tak záleží taky na terénu, ale vždycky tak si myslím 300 kiláků plus, tak se snažím najet, no, nebo někdy se mi povede tam být celý den a to zvládnu i třeba 700-800. A většinou pořád sám, nebo máš sám. Nějaký jako stálý? Sám. Partnery, ne. Sám mám samozřejmě stálý partnery Jirku Koubleho, což je náš manažer, s Luckou, který je taky se stal šťastným majitelem GSA, tak s tím jsme jednou byli v Rumunsku a máme pár takových cest kolem komína po Čechách, tak tu a když, ale to je vždycky těžký najít ten společný volný čas. A je to fajn jezdit takhle ve dvou, teď se ještě domlouváme s Radkem Filipem, který se taky stal čerstvě jako majitelem GSA. Ano, přestoupil, no. Akorát ten čas nemá skoro vůbec, jo. Takže tam se taky domlouváme, tak tyhle prázdniny, to už to nevyšlo, tak snad ty příští. Jo, že byste udělal nějaký výlet? No, chceme nějaký výlet někam, kde je to hezký, no. A takhle je fakt, že v těch třech, ve dvou i ve třech je větší sranda.
Ale zase na druhou stranu je to přizpůsobování, pořád jako někdo, ty dva vždycky se musí přizpůsobit tomu třetímu, ať už je to v tankování, ať už je to ve fyziologických potřebách. No, a takhle no, je někdo to, potřebuje čurat a potřebuje to synotitá. No, přesně rytmus. Tak, a většinou to je nesynchronizovaný, jo, takže, no. Takže pořád se někde zastavuje. Takže pro mě pořád jakoby to osamocené cestování králuje, jo, že to mám rád. Ale všechno má svoje. No a máš nějakou ambici třeba jako zkusit si někdy, já nevím, říct si, hele, dám si měsíc a pojedu, plácnu do Portugalska, zpátky nebo přes Evropu, nebo i třeba na nějaký jiný kontinent? Ano, mám takový sny, jako samozřejmě, kam bych chtěl je Nordkap. To je takový, to by mě i docela bavilo, jednak mám rád ten sever a jednak je to taková výzva, ten Nordkap vždycky. Docela, co jsem měl, teda sen, a ten jsem si splnil, cestovatelský, to jsou ty vojenské pevnosti mezi Itálií a Francií. Takže já jsem si udělal takovou základnu v takovém malém městečku v Itálii a několik dnů jsem vyjížděl k těm pevnostem a to bylo teda jako úžasný. No. Tam člověk jede sám po té šotolině, kde není vůbec nic, jenom holá země. A jede se k té pevnosti, která je taky opuštěná. Tak to pro mě bylo, mám z toho nějaké fotky a vždycky na ně koukám tak jako za zálibou a těším se z toho. Tak to jsem si chtěl udělat, no a teď ten Nordkap. Možná by mě bavilo právě ty hory mezi Španělskem a Francií, tam někde je to. Ale to chce, ne v létě, že jo, tam je strašný horko. Takže to chce tak někdy září, říjen třeba se tam vypravit a to zase my většinou už máme tolik práce, že to není šance. No. Těžký to kloubit asi dohromady, že? S tvojí hudební kariérou. Ano. Jasný. No a ty jsi chodil k Milanovi Holému do enduro školy, teda jestli jsem to správně pochopil. Od té doby jsi byl ještě někde na nějakém kurzu nebo už se učíš byli jenom podle sebe? Byli jsme jednou u Pepy Sršně, jsme byli na okruhu. Takže mám i ten okruhový proškolení, což mě teda, když jsem tam přijel, tak já jako takový, jak jsem měl za sebou ty špunty a tak, jak mě to přišlo, vlastně nejsem úplně typ na rychlostní ježdění. Ale musím říct, že jako po chvíli mě to chytlo a byl to skvělý zážitek. Tak skvělej ty jsi jezdil se špuntama po okruhu? Ne, to už ne. Měl zpřezu to. Mně se pak stala taková věc, že jsem najížděl, právě zase kluci udělali rally, ale já neměl čas jet, tak jsem říkal, já jestli bych jako jim nenajel jako takový zkušební jezd, jestli to všechno sedí, ty mapy a tak jsem říkal, to strašně rád, jel jsem a nějak už jsem byl unavený a nějak jsem to přehnal, byl brod. A ujela mi zadní kolo v tom brodu a přerazilo mi to nohu v nártu. Ale ještě jsem dojel jako s tím domů. Blbě se mi řadilo teda. A pak jsem si nějak uvědomil, jsem si říkal, tak si už jako trošku neblázním tady s tím. No a chvíli mi jsem si to nechal procházet hlavou a pak hlavně teda jako už s velkým GSem už tam mám jenom cestovní gumy a už jsem špunty sundal. No a na tom okruhu, jaký to bylo? Jak je to bavilo s tím Pepou? Skvělý to bylo. Jako, tak my, samozřejmě na tom GSu nemůžeme úplně konkurovat těm rychlostním motorkám, který tam vždycky s náma byli. Jo. To, pak když jsme jeli takzvanou volnou jízdu, už jsme si tam mohli dělat, co jsme chtěli, tak mě předjeli i okolo ty kluci. Ale i tak prostě, jednak se toho člověk spoustu naučí, což od té doby nějaký takový jako návyky, který jsem neměl a do té doby a od té doby je mám, tak to si myslím, že je fajn. A jednak je to zážitek, no, jako najednou ta volnost toho, že nemusí člověk se bát, že mu spoza zatáčky vyrazí auto. A že umí reagovat. A může si jako tam dělat to a hledat si ty ideální stopy a tak. Bylo to fajn. Tak ono asi by bylo dobré, kdyby tím prošel každý takovouhle školu, ne, ten motorkář? Jako z mýho pohledu je to v podstatě nutnost, protože ono jako rovně umí jet každej a rychle umí jet každej, ale ta reakce, jako naučit to tělo často úplně
proti svýmu půdu sebezáchovy, že tam, kde by člověk jako nejradši šláp na brzdu, takže by měl přidat. Jako vlastně. A to jsou takové věci, které se dají naučit právě na těchhle z těch školách, což mě naučil ten Milda a což mě naučili i ty lidi kolem Pepi Sršně, protože to prostě nedá se nic dělat. Motorka je strašně nebezpečná věc, když se neumí jako pořádně ovládat a člověk je nechráněný, je na 2 5 korunách prostě přilepený k zemi a může se stát cokoliv. A je potřeba to mít trošku pod kontrolou a v ruce, i když to taky není samozřejmě samospásný, vím o instruktorech bezpečné jízdy, který taky prostě špatně dopadl. Tak jako samozřejmě, osud. Ale je to, ta šance možná se tím jako zmenšuje. Tak. Na nějaký průšvih, ne? Tady tím. A chce to mít štěstí, no. No to je jasný. Předvídat. A předvídat a mít v hlavě pořád jakoby to, že mě vlastně jako nikdo nevidí, že si musím já přemýšlet za ty lidi ostatní. A ty to máš takhle v sobě? Jo, jezdíš hodně se. Autem? Jako, jezdím tak... hodně, tak já najezdím jako autem tak jako kolem 60 tisíc ročně, což je poměrně dost, i když to samozřejmě nejsem kamioňák, ale mám tak jako takový přirozený respekt ke všemu, co kolem mě na té silnici je a na té motorce ho mám trojnásob, protože tam fakt a speciálně v Česku. Protože je fakt, že když člověk vyjede do Rakouska, že tam se k němu chovají jako hodně znatelně ohleduplněji. V čem vidíš ten rozdíl? No už jako oni vás berou, tady je trošku jako víc agrese, mám pocit, v těch řidičích a trošku taková snaha soutěžit a nenechat se, jako, že když má někdo motorku, aby si nemyslel, že má někde přednost. Tak mu to jako znepříjemnit spíš a tam naopak je takový, jako ty máš motorku, to je dobře, aspoň nám nezabíráš místo jasné, tady jasné. V tom autě. Tak mazej, ať nemáme kolem ano, sebe nikde. Ano. Jo, jasný. No. Jo, tu zkušenost máme všichni takovou, to je pravda. Myslím si. No ale mám pocit, já nevím, jak to vnímáš hodně, jezdíš, je to lepší na silnici v Česku, jako ten vztah k motorkám, že je jich čím dál víc, bych řekl. Máš pocit, že se to jako, cítíš se lépe a lépe, nebo je to standardně spíš jako horší? Já nepozoruju jako žádný vývoj, no, já mám pocit, že člověk, je to na něm. Aby se cítil komfortně, tak o to se musí postarat hlavně on. Já se jako nerad překvapuju ty řidiče, že bych je někde jako předjel zprava nebo objel. To je spíš jako defenzivní jízda. Já jsem absolutně defenzivní řidič a samozřejmě, když je kolona, tak se snažím jako proplést, i když s tím GSM to taky není úplně jednoduchý. Jo, ta mezera už musí být větší, aby se tam člověk vešel. Ale jsem takový jako spíš pokornější řidič. No. Ano, to je asi cesta. Já se teda můj osobně názor to je taky takový. Jako, proč klidu, zbytečně jako, dráždit se. Hada bosou nohou? Jednak ty jsi na té motorce proto, abys měl radost ze života, tak celkově jsi to užíval, ne se prudil, nebo aspoň já si je to tak, myslím. No je to tak a hlavně jako chci dojet, že jo, v pořádku. A chci dojet a jako takhle, mám možná takový jako štěstí nebo výhodu, že já netoužím po rychlosti. Samozřejmě jako na té dálnici, když někde je možnost, tak za to asi vezmu, ale já nejsem ten, kdo by prostě projížděl Liběchov Duba na čas nebo Buchlovský vrchy. A to já to spíš se pustím nějakou jinou vedlejší cestou, která nepojede. Ano, přesně no, tak. Ale to máme úplně stejný. Já přes Buchlovský kopce jsem nejel ani nepamatuju, protože já z nich mám veliký strach, nebo z těch lidí tam. Ano, přesně. Jo, radši jedu kolem. Do toho Brna odsud je x jiných možností a ty Buchlovský jsou ta úplně poslední pro mě. Tak, nemám taky podobně, tuhle potřebu. No a ty jsi říkal, že jsi půjčoval bráchovou motorku, tak ten jezdí na motorce. Bracha taky jezdí taky na motorce, jo. Ale on má, jako on je, Bracha je takový velký retromilec, jo. Takže on si pořídil si taky bavoráka starýho, a teď já nevím, co je to za typ, byl to cestovní motorka, z boxer, ale starý takový ještě na bovdeny a zapalování, všechno je žádná elektronika a nechal si to přestavět na takovýho kafáče. Mm-hmm. Nechal si tam udělat jako fantastický design, takový odřený nádrže a to a omotaný plátnem svody vejfukový a vypadá to nádherně ta motorka, je to absolutní originál. A
A ten jezdí na tomhle. No. Ale to není na, na velký cestování. A to tvoje GSO jako bere vážně, nebo se ti posmívá? Že ne, bere vážně, ale bere jako vážně. To a strašně... Nedohadujete se, jo? Ne, já miluje takový to ježdění typu, co mám rád já, jo, takový to poznávací a to, to zážitkový. Takže on pořád někde plánuje, že by si to půjčil třeba na týden GSO a jeli jsme spolu. Vyrazili do nějaké hor, no ale taky prostě není čas. No. To byste si užili. Myslím, že s tím bráchou bychom si užili. Na tvoje paní ta co? Ta motorka. Ne, ta nejezdí? Ta ne, ta to jako respektuje, což to jsem rád, že mi to nezakazuje. Takže když se rozhodne, že jdu, tak ženy, jako řekne klidně, nebo no jasný, nedělá nějaký. Ne, jako... vůbec, jako jsou ženy, které jako to neradi vidějí. Jasně. Ale ona je úplně, ona ví, že když já jsem šťastný, že ona bude taky šťastná. Chytrá žena. A, ale jako nikdy se mnou nejela. Syn jako se mnou nikdy. No. Syn se mnou jel jednou, a to jenom, že jsem ho někam vez, ale jinak taky, jako ten, taky k tomu netíne, takže u nás v rodině jsem sám. A ty by si chtěla, aby s tebou paní jezdila, nebo jsi radši, když ne, je to takhle? Ne, ještě jak to mám jako by s tou samotou, vlastně je to takový druh vypláchnutí si hlavy, že člověk najednou začne přemýšlet jinak a začne jako nasávat úplně jiný věmy, než ho čekají v tom normálním, reálném životě. Takže spíš je to pro mě takový únik, ne, že bych ho potřeboval, nepotřebuji, tak když se nedostanu na motorku, nevadí. Ale mám to spojený s tou samotou. Mm-hmm. Asi jako když někdo se zavře někam na půdu a staví si modely letadel, tak takhle já mám tu motorku. Takže počítám, že si nějaký jako interkomy do přilby nepořizuješ, nepouštíš rádio? Mám. Ne, rádio si nepouštím, interkom mám, ale spíš ho mám, že do něj mám puštěnou navigaci, jo. Protože mám navigaci, ale to je takový, mám navigaci a nezadávám si cíl, jo, anebo si ho zadám a dám si takový ten režim jako nejpřímější cesta. Mm-hmm. Což je výborná věc. Ono to trvá sice daleko díl, ale člověk se dostane na místa, kam by se v životě, kde by normálně vůbec ho nenapadlo, tam tudy jet. A to mě baví. No. Jo. Tak to je vlastně samý překvapení, že nevíš, kde odbočíš, kam ti to povede. To je přesně ono. A to je ten důvod, proč to je takový ty polňačky, že ani místní netuší, že tam je cesta a ty po ní jedeš. Ano. No. Kolikrát jako mě to svede i na nějakou jako ne úplně asfaltovou cestu. Ale... No to musím, že dost často nejezdíš nějakýma takovýma... Jo, no, jezdím, tak už jako se nepouštím, že nějakýma úvozama to ne. Jako ještě navíc s tím GSM to ani nejde. Jo. To je tak těžký, že to... Je fakt, že tam se ti může stát někdy, že zjistíš, že už nemůžeš dopředu, ale zpátky to taky nejde, ne? I to se mi stalo jednou na Šumavě. No. No. Pak jsem byl někomu na pozemek a to mě honil autem tam. Pak mě dohnal někde v lese, zablokoval mě cestu. Zahodil mi klíčky, že jsem mu vjel na pozemek, co jsem mu omlouval, já jsem říkal, zlobte se, za PS tam neměl plot žádný. A byl úplně neústupný člověk. No. Zahodil klíčky? Zahodil mi klíčky, já jsem je pak našel a odjel jsem. Je zvláštní, že má někdo tuhle potřebu to takhle řešit. A fakt jako mě honil normálně autem po lese. Fakt, jo. Říkal, tam nemám co dělat. Já jsem říkal, no tak jako asi to máte pravdu svým způsobem, ale zákaz tu není. A to, že jsem vám byl na pozemek, to se vám fakt omlouvám, ale byl jsem na nějakou louku a nevěděl jsem, kudy tam nešlo z toho lesa vyjet jinudy, no, tak se nezlobte. Nic, žádnou škodu jsem vám neudělal. Ale měl potřebu teda ještě? No, chtěl, potřeboval dát na jeho svoji svrchovanost. Jasný. No a GSO bude tvoje poslední motorka, jako, nebo ještě budeš plánovat no, další? Že Bavoráci dělají, že jo, co nájem 3-4 roky. Já vím, no, ale já jsem tak jako spokojený tady s tím a mám ho rád a vím o každý mužce, co má, takže každá motorka nějakou má, že ani nemám v plánu nějak to obměňovat. No. Možná až začne zlobit a bude s tím víc starostí než užitku, tak pak asi jako začnu o tom uvažovat, ale zase s těma mýma nájezdama to bude ještě strašně let trvat. No, tak to je spíš o ten pocit nějaké změny nebo touhy po něčem to novějším. Nemám, ale... To nemám, protože já, jako pro mě je to, co potřebuju. Mm-hmm. Je to dostatečně silný, dostatečně to, ten podvozek je, to je tak vymyšlený, že to člověku spoustu věcí ulehčí.
A tak možná, jako co, o čem teď uvažuju, dát tam jako nový tlumiče. No. Protože ty už jsou po smrti. To je tak, za ty leta. To je standardní, normální, běžná věc. No, no. Zvlášť já tam mám ještě pořád ty původní originál, tak říkám, tak možná si udělám radost a udělám si jakou investici do motor. A když takhle zastavíš někde na benzince, poznávají tě lidi? Hlásí se k tobě? Nebo, no, ne? Tak mě, já s tím jako obecně jako mě moc lidi nepoznávají, já nejsem tvář z televize. To spíš ženy mojí. To jsem si myslel, jako, že ano, ne, tak možná jako tu a tam, ale většinou je to tak, jako když jsem neměl fousy, tak bylo dobrý den, mohl byste se mi podepsat, pane Hložek, mi vždycky říkali, tak... Tak, jak jsi na to reagoval? Napsal jsi Hložek? Ne, ano, samozřejmě. A pak jsem si teda říkal, reagoval jsem na to tak, že jsem si nechal narůst fousy a teď říkají, mohl byste se mi podepsat, pane Troška. Fakt? Takže takhle to mám. Ale nemám. A navíc, jako když mám helmu a to, teď já vždycky sundám helmu, jak mám takový ty trošku kudrnatý vlasy, tak ta helma to vždycky úplně splácne a vypadám jak člen Beatles po nějaký lobotomy a vypadá jako šíleně a úplně jinak. Takže, takže tohle tě netrápí. Jasné. No tak jo, no tak seš vidíš, takže motorkář na plný úvazek skoro. Ano, tak jako pár dní v roce. Pár dní v roce, ale když už, tak už. Jo, já to mám hrozně rád, protože je to taková jako reklama i podle mě inspirace pro lidi, kteří se na nás dívají, na ty motoplky, že prostě i lidi tvého typu, myslím tím jako muzikant, hudební, že jo, známá osobnost, prostě k té motorce tíhnou a jezdí úplně stejně, jak my ostatní a užívají to stejně. Jo, jo. Je to inspirující. No je to skvělý způsob, prostě jak zapomenout na všechny strasti světa a najít prostě v rychlým způsobem štěstí. Je to prostě jako droga, no. Jako když si člověk jako něco šlehne, dá pod jazyk a to. Takže tohle je pro mě motorka. Pak už nepotřebuji nic jiného. A vadí ti třeba špatný počasí, jezdíš i v dešti? Nevadí. Já mám právě tím, jak jsme se kamarádili s tím Tomášem Kocandou, tak jsem se stal šťastným majitelem jedním z prvních, když oni začali dovážet ty obleky Klein, kalhoty a bundy, což je výhoda, že tam nemusím nic odepínat, připínat, když začne pršet, nemusím si brát žádný nepromoky, jenom vždycky zavřu větrací otvory a jsem v suchu. Takže mě vůbec déšť nevadí. Ono to i dobře větrá v létě a je to poměrně, když si člověk veme něco dobrýho pod to, tak je to dobrý, i když takový počasí teplý není, ale zažil jsem, když jsem jel opravdu z nějakého Chorvatska, pak jsem jel přes nějaký průsmyky, takže tam bylo 40 stupňů a v průsmyku byl jeden, takže ten teplotní výkyv a řešil jsem to fakt jenom, že jsem zavřel průduchy a bylo mi dobře. No a já, když jsem se ptal, tak jsem myslel i potom ten styl jízdy, jestli seš jakoby na vodě jistý, nejistý, nebo vadí, nevadí když prší, nebo není to žádná změna, prostě jedeš. Ne, nevadí mi to. Ještě možná i tím, jak jsem si prošel těma různýma ježděníma v bahně a na terénech, které nejsou úplně jako stabilní, v písku a tak, tak mě to nevadí, mě jako déšť nevadí. Samozřejmě jedu opatrnějc, no. A snažím se jako si dávat pozor na přechodech a na bílejch čárách, že tam to vždycky jako může uklouznout, ale i s tím si umím poradit docela. Super. Peťo, moc děkuju. A myslíš si, že bychom se mohli chvilku bavit o muzice? Můžem. Jo? Tak jo, tak díky. Když nás napadne ještě nějaký motorkářský dotaz, tak já určitě položím, ale ještě k té muzice. Ty jsi vlastně z hudební rodiny, tvůj táta byl známý samozřejmě klavírista, muzikant, to jsme znali všichni v době, kdy vlastně byl v televizi nebo v rádiu často, jo, nebo pořád. Za bílým klavírem. On byl opravdu ten romantický klavírista, no, že jo, ten romantický hudebník. A ty s bráchou jste oba dva zdědili tenhle talent? Nebo? Zdědili jsme oba, ale věnuju se tomu jenom já, můj brácha je... Moje maminka byla střihačka obrazová, televizní. Což se ještě dá ve filmech pro pamětníky dohledat, Jana Malásková střih, tak to byla máma a brácha je po ní. Takže on se dal cestou střihu, on je poměrně známý střihač v oblasti reklamy a klipů a tak. Mm-hmm. Má dokonce několik takových těch Oscarů. Dělal velký
zakázky, jako je Apple třeba, nebo Mercedes, jako takovýhle klienty, myslím, že patří s tím Ivanem Zachariášem, ze kterým oni mají tým tvůrčí, takže patří mezi top ten na světě. Jo. Takže oni fakt jakoby prorazili jako velmi vysoko. A pro mě je to výhodný, že občas mě poprosí o hudbu. Takže já jako se dostanu přes ně jakoby k takovýmhle neuvěřitelným velkým zakázkám. Ať už teda jako na reklamách, anebo třeba jsme dělali seriál Bezvědomí, to takový pro HBO, takový docela krásná práce to byla, tak to jsem taky dělal. No ale a že mě muzika jako baví, zajímá, ale samozřejmě jsem jakoby nepolíbený jakýmkoliv talentem. Jenom mi řekni, jak to chodí vlastně v hlavě muzikanta. Ty jsi skladatel, ty jsi nejenom interpret, ale jsi skladatel. Nebo hlavně možná skladatel, ne, nevím. Snažím se být hlavně, ale je to tak jako půl na půl. No. Je to taková kombinace, a možná mi to vyhovuje mý povaze, jo, že u toho skládání je člověk strašně sám. A je to někdy na zbláznění, protože nemá oponenta pro to, co dělá. Má strašnou nejistotu, aspoň já to tak mám, možná kolegové to mají jinak, ale mám strašnou nejistotu, že najednou mám něco hotového a nevím, jestli je to dobrý. Jako, protože je to moje dítě, já jsem si to jako... Ty nemáš odstup samozřejmě. Nemám odstup, tak jsem si to jako prožil úplně od začátku, každou notu. A samozřejmě mi se to líbí, já nevím, jestli jako obecně, jestli je to dobrý, jestli to bude někoho zajímat. A tohle je jako trošku takový svíravý stav. A potom sednu do auta, jedu někam a máme koncert a potkám se tam s kapelou a s klukama, s Luckou. A najednou je to úplně jiná nálada. Tam všechno je, ke všemu mám hned oponenta. Zahraju dvě noty a už vím, že když je zahraju blbě, takže už bubeník se na mě bude křenit a jako co se děje. A je to vlastně, a užijem si tam spoustu srandy a samozřejmě je to taková jako komunitní záležitost. No. Takže tahle kombinace těch dvou světů vlastně mi vytváří tu harmonii, abych mohl vůbec fungovat. Takže jim poušíš nějaký svý demosnímky? No to nedělám, ne, to demosnímky ne. Nedělám, ale to píšu, samozřejmě máme třeba jazzovou kapelu, jazzový kvartet, tak tam všichni píšeme svoje skladby, tak vždycky, když to s malou dušičkou, když jim to tam přehrávám, jako jak si to představuju, tak a jim se to líbí, tak mám radost. A oni jsou taky jako někde vzadu v hlavě, vlastně tyhle kluci nejbližší, ta moje kapela, jsou ty, který chci, aby si neřekli, to je teda jako strašně blbý, to, co on napsal. Takže ať už dělám cokoliv, tak furt mám jako takový vědomí, abych to dělal tak, aby se to líbilo jim. Jsou pro mě jako nejbližší kritici a pak moje žena. Jasný. A máš asi jistotu, že ti řeknou upřímně, co ano. Si o tom opravdu myslí? No, to doufám. No. Hele, já jsem si vždycky myslel, že muzikant jako musí být někam zařazený. Jako. A teď slyším od toho, než jsme začali natáčet, si říkal, nevím, jestli to přátelé víte, ale Petr Malá se hrál s Pražským výběrem. Jo, což mi teda vyrozilo jako dech úplně. Odjel jsem turné. A my jsme navíc kamarádi velký, jak s Michalem Kocábem, tak s Michalem Pavlíčkem. No. Víš, jako dobře, tak to je roková, teď mluvíš o jazzu, jako, z Lucí seš popu, děláš i komorní věci, jako, to tak jako může být? Nemůže být muzikant, nebo neměl by být jako, soustředěný na něco jenom? Možná jo, jako, já si myslím, že to je tak strašně osobní. A mě baví ta šíře právě, mě baví střídat ty žánry a z každého si vzít. Jakoby to nějakou esenci, ono takhle, jak se říká, hudba je jenom jedna. Jo. A vlastně ty principy té dobré muziky se dají najít úplně napříč celou škálou. Co jsem ještě neskoušel a asi už nikdy neskusím, je dechovka, tak tam jako jsem úplně zalíbení nenašel. V country taky asi úplně ne, ale i třeba v americkém country je už jako hodně blues a už mě to docela baví. Takže jakoby, já strašně rád muziku poslouchám, strašně rád se nechávám úplně ohromovat výkonama jednak, anebo skladbama v různých žánrech, ať už je to vážná hudba, moderní vážná hudba, filmový soundtracky strašně mám rád. Sleduju, protože i sám se v tomhle oboru pohybuju,
No a pak jazz, pop, jako všechno poslouchám, mám takový jako playlisty, nebo rádia jsou různý internetový, který v autě mám pořád zapnutý a těším se z toho. Hele, a když jedeš třeba na té motorce, tak rozumím tomu, že třeba jsi sám, že tě může napadnout nějaký motiv na něco. Nebo ne? Mně se to nestává, protože... A nebo to je vyloženě práce, jestli sedneš a začneš teď a teď budu skládat? Jo, tak musí člověk být na to nějak nastavený a já mám právě tu motorku jako únik před tímhle všem. Jo, takže to je vyloženě čištění. Že tam ta hlava, ano, ta je to čištění. Jo. Tak asi by se to dalo, nebo asi je to možné. Tomu rozumím, ale tak o tom nerozumím to a to já musím vědět. Jako bez toho nemůžu fakt rozhovor ukončit. Ty si sedneš ke stolu, máš před sebou notový papír a teď prostě řekneš tak a teďka mám vymyslet písničku pro někoho. A teďka ještě musíš si dobře říct, jestli to bude rockový, jazzový, nebo popový, nebo symfonika, nebo něco. A pak tu hlavu tím napřeš tím směrem a začnou se ti ty noty nebo ty melodie objevovat v hlavě, nebo jak to chodí? Tohle je strašně individuální. Jo. Já ti řeknu teď, jak to mám já. Ano, já nevím. Obecně. Jak to mám já, tak vždycky je nějaký návod. A ten návod spočívá buď v osobě toho interpreta, pro kterého se to dělá, že se člověk jakoby vcítí do něj a co by chtěl od něj slyšet. Jako co by mě bavilo, aby... Jo, co by tebe bavilo? Co by mě bavilo, aby třeba ta Lucie... Aby ti zaspívala. Zaspívala. Co je úplně skvělá věc a co já mám rád a rád tak dělám, je text písničky. Že já dostanu nebo si nechám napsat dopředu text a ten text už dá člověku nějakou emoci, nějakou, která už mu napoví, jak to bude vypadat dál, jestli to bude big beat, nebo jestli to bude reggae, nebo... A když se dělá film, no, tak pak je to ten film samotný, že ten děj toho člověk, vlastně, no spíš to, jakoby zase ta nálada, jo, že hudba není o to, aby komentovala ten děj toho filmu, hudba je o toho, aby k tomu dala ještě nějaký jiný rozměr, aby posouvala tempo toho filmu, třeba ten film je nějak sestříhanej a ta hudba to může úplně zpomalit, anebo zase naopak zrychlit. Že obraz, který je dvouminutový, nekonečný, když se podloží hudbou, tak uteče prostě jak vítr. A tohle všechno, ono je takový dobrodružství, taková alchymie trošku. A neexistuje na to nějaký obecný návod, jako na nic, co se týká trošku umění. A vždycky je to na tom člověku, aby to nějak vyhodnotil, aby to nějak cítil a možná se pustil i do nějakého experimentu. A zkusil, co to udělá. A ono to buď funguje, anebo nefunguje. A když to nefunguje, jak se to předělá? A buď to vím sám, že to nefunguje, předělám to sám, nebo mi to řekne režisér, nebo mi to řekne ta Lucka, pro kterou to dělám, nebo kdokoliv jiný. Říká, hele, mě se to nelíbí. Říká, no tak... Co na to řekne tvoje ješitnost, tvoje vnitřní jako autorský ego? Já jsem na to připravený docela, jako protože já si nejsem úplně jistý v tom, co dělám. Jako jestli je to stoprocentně skvělý. To asi možná, kdybych byl, tak jsem už na začátku svého konce. Ta nejistota, to je to, co jako člověka to posouvá. Tak já jako nemám s tím problém. Jako film, u filmů, to jako, nejhorší jsou reklamy, tam se to předělává pořád. Jo. A tam je to proto, že tam jsou různý reklamní agentury a tam každý má potřebu nějak se k tomu vyjádřit a mít nějaký přání. Názor, že? A každý má svůj názor, většinou to jsou jako prkotiny, ale když člověk s nima chce spolupracovat, tak i musí vyhovět. Ale i u těch filmů, že jsou režiséři, kteří, a to je úplně to nejhorší, co se může stát, že oni, když stříhají film, tak si tam dají hudbu, kterou mají rádi. A dají si tam třeba písničku Celine Dion nějakou, to, nebo mají rádi, já nevím, Lásku nebeskou a tam zpívá Nora Jones, krásnou písničku, jak oni si ji do toho nasadí. A ono to perfektně funguje. Ale ta tam nemůže být kvůli právům, ta písnička, takže ta se dá pryč a teď já jsem... Ty to máš něčím plnohodnotně nahradit. Abych to něčím jakoby nahradil. A oni jsou ale zvyklí už na tu písničku, oni jsou zvyklí na tu symbiózu té hudby, aniž by ji vnímali. Takže cokoliv tam udělám, tak je blbě. A teď je přesvědčit a překonat tohle z toho, tak tam je jediná šance to udělat úplně jinak. Jako úplně jít jakoby proti té náladě a přivnést do toho nějakou další kvalitu. A pak to může fungovat. Jako ukázat mu, že by to mohlo být
otočený a že to vlastně... Ano, že to nemusí že být to jako jen něco, tímhle jasně. směrem, ale můžeme se na to koukat jakoby z druhé strany, z toho hudebního hlediska. No. A stalo se ti taky někdy, že jsi řekl, hele, tak touhle cestou já nejdu, dejte to někomu jinému, prostě, že jsi narazil fakt na nějakou svoji mez, jakoby osobnostní a... Nespomínám si, ale asi bych neměl problém to udělat, jo. Kdybych cítil, že fakt je to úplně mimo moje možnosti, a nebo že bych věděl o někom, kdo by tohle perfektně uměl, tak asi nemám problém to udělat. Já jako mám zase jako respekt k tomu celku jako takovýmu a není nikde psáno, že zrovna tenhle celek musím dělat já, když má dobře dopadnout. Mm-hmm. A ještě mě ještě zajímá k tomu skládání a sám si říkal, tohle, jak jsi mi to řekl, tak mi to napadlo, že posloucháš hodně muziky, v autě ji posloucháš, jako máš rád hudbu, různý žánry a tak dál. Jak si vlastně ošetříš sám u sebe, že nebudeš používat cizí... Vykrádat. Jakoby, no, vykrádat cizí nebo sám sebe, to je jedno. Těžký, no, těžký. To je nějaký druh autocenzury, který by měl fungovat, co je možný a co už ne. Jako co je ještě jakoby snesitelný. Tak samozřejmě hudba je tady dlouho a všechno už bylo napsané. No. A člověk... Myslím, že jo, že už bylo všechno? Myslím, že jo. Tak je to 12 tónů, že jo, a těch kombinací prostě všecko už tady je a zvlášť v dnešní době, kdy je všechno dostupný a člověk klikne na internet a dostane se k jakýkoliv hudbě, která prostě kdy vyšla a tak. Ale kde si myslím, že nějak budoucnost je, jsou souvislosti žánrů, že se dají kombinovat různý vlivy, různých, já nevím, etnický třeba, nebo různý žánrový vlivy. Tady trošku jazzu, tady trošku big beatu, kytara, dobrá. A že to posouvá vlastně to, co z té hudby vyzařuje, tak by to mohlo posouvat někam dál. Takže tohle mě jakoby strašně zajímá. Potom nějak se snažím bádat, jak vystavět skladbu, jak udržet napětí, jaký jsou ty prostředky a hodně teda poslouchám, hodně to studuju, jak to dělají. Ten klíč je ve vážné hudbě, protože tam ty lidi opravdu tyhle věci uměli. A já, protože sám učím, tak i tím se učím, protože to musím vysvětlovat těm žákům, což není někdy úplně jednoduchý. A co teda se snažíme, furt posloucháme, jak to dělají mistři. Ne jak to dělám já, ale jak to dělají ty, který jsou ověřený už staletími, a nebo ne staletími, třeba moderní, ale který že je jasný, že tohle je správně, že to je jako převratný, že to je jako něco, co udává trendy na strašně dobrou dobu, protože ty lidi to dělali fakt dobře. No a stane se ti, že třeba něco sloužíš a řekne si, ale tady to už jsem použil, nebo ti někdo řekne, ale ten riff já znám, ten byl tamhle odsud. A to... Nestává se mi to, protože já to nepustím jakoby přes sebe. Ale já to nemůžeš znát poznám. Všechny přece, nebo znáš všechny. No, ale jo, ale tak to se mi jako stalo, že jim to něco připomíná a řeknu, vidíš to, a to já vůbec jako... Já to neznám. Ale je možný, že jsem to někdy někde slyšel, to tam někde uvízlo. Tak to se omlouvám, ale rozhodně to jakoby není vědomí. Jako vyhodíš to, nebo jde to takhle nějak to roubovat? No tak většinou ty věci už jsou hotové, tak už to nejde, tak se jako třeba jako nějak vnitřně zastydím, ale tím, že za to nemůžu, tak se zase nezastydím. Tak nemusíš moc, tak jestli to není vědomí, tak jako no, není tak, důvod. Tak jako se jako může se to stát, že něco je něčemu asi trošku podobný, ale ono všechno dneska už je něčemu podobný, protože opravdu té hudby je strašně moc. No, ale tak jsou takový, třeba k těm filmům, třeba jak byl Morricone, nebo tak takovýhle úplně jako výjimeční lidi s výjimečnou hudbou, výjimečným pohledem. Jasně, na to. No jsou a taky, že John Williams je můj jeden z mých největších vzorů, autor hudby pro všechny Spielbergovy filmy a tak, a ty jeho témata jsou nesmrtelný. A stejně na YouTube najdu stránku, kdy oni přesně určujou, co je z čeho použitý, z jaký hudby vážný třeba, že použil tohle téma. Leonard Bernstein, West Side Story, to normálně rozebrali na atomy a zjistili, že tenhle kousek je tahle skladba, tenhle kousek, tahle skladba. No vlastně všechno. A jaký to má smysl tady to rozebírání na nevím. Atomy? Nevím, že to někdo je to jako pozná. Nějaký pocit, jako hele, dívej se, ano, nachytali, já si myslím, že tak to nachytali je, jsme jo. ho jako. No, já myslím, že tak to je. Já si ani nemyslím, že by tyhle lidi, tyhle velikáni vědomně prostě někam šli a něco opisovali, jo, to je blbost. Ale asi je logicky, že lidi napadne podobná věc, nebo v té... A to jsou třeba 2-3 tóny, jo, no, které no, jsou, no. Podle mě, pak už s tím pracuje jinak, ale...
No, tak dneska jako by se nic neutají. Dneska je ten svět a ten svět internetový je takovej, že krom toho, že jsou roboti sami, který pořád pročesávají internet a jakmile je něco ukradený, tak oni to poznají. A hned to jakoby hlásí. Jo. Tak jsou pak i takový lidi, kteří mají to jako koníčka, poznávají, co kdo použil, co už tady bylo. A ty seš tvůrce, počítám jako tuška, notový papír a pak jsou tvůrci, kteří hodně používají ten internet a dávají dohromady různé věci a hledají se, zvuky se skládají a tak dále. Jak se na toto díváš? Je to skladatelství, je to daný, nebo? No, dneska to jde tím směrem, bych řekl. Dneska třeba filmová hudba jde vysloveně tím směrem. Směrem sound designu, že se používají zvuky, že se používá jako míň not. Dneska už zmíněnýho Johna Williamse z hudbu si myslím, že by neměla moc šanci, protože je to moc tradiční, je tam ten symfonický orchestr, je tam téma, a jsou tam harmonie a to už dneska jako se moc nedělá. Takže dneska spíš se to dělá na takových plochách z různých zvukových, hodně, říká se tomu drony, což je takový jako zvuk, který se přetáhne přes celou scénu a on to vytvoří nějaký napětí. On v podstatě čím méně not, čím menší návod já dám tomu divákovi a posluchačovi tou hudbou, co si o té scéně má myslet, tím on má větší prostor jako pro svoji fantazii. Pro vlastní úvahy, no, jasně. A vyprojektovat si do toho to, co si chce myslet on. No, ale zase už to pak jakoby ztrácí trošku té profese toho hudebního skladatele a je to víc profese nějakého zvukového inženýra nebo sound designera. Třeba u toho Hitchcocka tam ta hudba byla vyloženě návodná, ne? V těch jeho hororech prostě ta hudba ti přesně řekla, kdy se máš bát a kdy už si můžeš vydechnout. Jako, je to tak. To teďka takhle se nedělá. Ne, nedělá. Nedělá. Naopak, jako tohle jako je, moc se tomu říká Mickey Mouseování, když se vlastně tou hudbou navádí nebo komentuje ten děj, to se já v Disneyovkách, že jo, v těch kreslených filmech, kdy ta hudba přesně jakoby kopíruje ten děj, tak tohle jako v hraných filmech už se nedělá vůbec. Petě, ještě mi řekni jednu věc, jenom takovou, wow, učíš muziku, živíš se muzikou, máš talent na muziku, kde bude muzika, co budem poslouchat, no já už nic, ale co budou poslouchat lidi za 50 let? Rádiu, já strašně věřím na cykly, jo. Že jsou věci, které zanikají a za nějaký čas si na ně lidi vzpomenou a jako s velkou slávou je vzkřísej a vrátí do hry, jako se dneska vrací hudba třeba 60. let, je jakoby obrovský hit a třeba jako moderní úpravy, jako v nějakém elektroswingovém hávu, že se jako vynese do toho trošku té současnosti, ale ten základ je z minulosti. Ta melodie zůstane jakoby z základ je z minulosti. No, tak já si myslím, že věřím tomu a těším se na to, že zase věci, které mám rád, že se zase vrátí. To už, jak jsem mluvil třeba u té filmové hudby, že se zase vrátí symfonický orchestr. Samozřejmě už v kombinaci třeba s nějakýma moderníma technologiema, ale bude to tam. Znovu se nám vrátí melodie, harmonie a těším se na to, protože... To se ti září oči, stejně jak ano, jsme se bavili jako o té motorky. Úplně to vidím. No, úplně to vidím. Protože to je, myslím si, že o tom ta muzika je. Peťo, moc děkuju, že jsi za náma přišel. Já strašně děkuju taky. To bylo dámy a pánové, co zase studená káva, že? Zase jste si ani nedotkli, rozumím tomu, protože to nejde. Prostě... To je na krásu, teď si jí dám. Tak to ty nepotřebuješ a mě už nepomůže, ale. Hele, moc děkuju, já jsem ani nedotal. Děkuju, bylo to hrozně příjemný. Těším se na to, že se potkáme někdy na motorce. No rád. Já jsem jezdím, vždycky žena tady moderuje Zlínský festival a já si za ní vždycky dělám vejlet. Tady. No takže v květnu nebo v červnu, to je začátkem června. No. Tak už jsme domluveni. Tak se uvidíme, stavím se tady. Půjdeme s Honzou Toužímským, hele, na zmrzku, to my umíme dobře, tady máme bezkyný projekty. Vy budete lízat a já si to zatím obědu tady po kopci. A pak nám řekneš, jaký to bylo, hele, jak se ti líbilo bezkyný. Tak jo, těším se na to. Dámy a pánové, hudební skladatel, motorkář Petr Malásek. Děkuju. Byl hostem Motoplku ve Zlíně, děkujeme za to a jestli chcete a baví vás Motoplky, tak nás sledujte a příště si nás zase pusťte a určitě tady bude zase někdo hodně zajímavý jako pan Petr Malásek.
Mějte se a jezděte s rozumem.